A nevím na to, pojď! Když teď bude takový věc. Motelši! Pojď, roztáhni toho nějaká u toho. Dlouhej balon. Ondro, rozběhni se, rozběhnou. Těžko je to. Ondrášku rozběhnou, Vireček, uvolni se. Šup. Pojď na sklep dáme balon. Zůstaň mezi, nechoď úplně mezi. Mezi, blíž na prostředek musí. Odražený míč musíš mít. Tak a teď už... Ondro, seš daleko! Libo, za sebou hráč! Už to nenecháš! Hej! Hrajem! Hej! Hej pravdu! Hraj blízko! Pojď, hrajem, pojďte! Jíro, pojď hrát! Vyměň se s Lukášem! Dobře, Mary. Pojďte hrát. Divíťo. Pojď, Míro. Pojďte. Orpáťo. Běžte do té lajny. Ahoj. Venu, běž na zadní trič. Na zadní! Jeďu! Veno! Veno! Zbrzal mám! Zbrzal za tyčkou? Ani jeden! Ne, to vyrazil! Luky! Nevyrazil! Lukáš za hlavičku! To je cenzura, já potřebuji odzadu! Jaj! Luky! Odzadu je tady! Luky! Cenzura je tady! No pánové, bejt váma, tak jsem sticha! Filipe, postavte se! Hleduj balon! Ty vole! Co ti je? Sklidni se, dávej bacha na fotbal, jo? Odzadu! Pojď a chrání! Tak, tam doběhne! Jo! Pěkně, kluci! Dobře, Luky! Vydáme!
Ale pánové, vytřej, pojďte se to. Na ten míč, na ten míč házej takovou Páťa. Kdo z vás zařval? Hlavou gol. A jdeš procházku zpátky. Vláďo, krásná práce, výborný. Pojďte, hrajem. Pojďte, vyrovnáme, pojď. No, 2-1, no. Mohlo to být 2-0. Mati! Až do rohu! Paťo, Paťiku. Pojďte, hrej! Jenom tě! A vy zaberete! Kde jízda? Podaj, pojď, ještě! Podaj! No! Co? Říkám, jsi dostala infarkt, kdyby to tam nepadlo. Nevadí, Pojď, neboj se ho! Pojď, moje aut, sebereme míč, pojď! Pojď, vytáhni to! Do lajny, jo, půjdeš tam. Ne, jedu tam, každý tam do jedu. A jedem, pojď! Já ještě dám prostor. Aro, zaber! Točíme! Ješ! Aro, máme. Pojď se srovnat. Maro! Ježišmarja! Maro! Proč to nevystoupil hned a nedal to v první? A to musíš dělat složitě. Pojďte! Dobře. A jedem Hlinsko, jedem! Alem! Tak pojď, Vaďa, pojď! Dej, ježišmarja! Hledá hlavou. Dostal pěti na čumáku. Dostal, no. Ale dal toho góla! No to bolí. Hledá si góla! No, Matěj dal gól, tak se nastartoval, to brzo. Ale trenér Matěj se konečně potom jdou probudit. Nastartoval. Ale proč mu tam nejdeš, ale? Musíte na sebe! Aro, Zet je nejběhavější hráč, právě protože tam nejseš, tak to nejde. Matěj, necpi se tam. Máro! Mati! Každý jdete úplně něco jiného, než máte. Mára! Mare, vyšel. Mare, jestli to kopneš vedle. Postav si to! Máro! Postav si to! Hej, ten balon si postav! Jdi do brány! Jaro, pojď po tady. Měl se vystřelit! Jarny, zase spíš dneska! Podívej se, co z toho je!
Jaro! Jaro! To jsi chtěl dojít, tak to právě. Můžeš mi říct, co jste teď vymýšlel? Jiříku! Vy jste byli domluveni, že vám bude střílet. Chcem. Na čem jste se... Kam, kde ti teče krev? Ukáž. Na čem jste se spolu domluveni, mi teď řekněte. Máš dobrý. Nejmáš. Na tom, že vám vystřelí na bránu. Kde máš? Tady. To z donosu, pojď sem. Na tom kole. Jo. Vy si děláte srandu, ne? Jsi dal gol nosem, vej. Musím domluvit, když si něco udělám. A ne, že mu to tam dáš a on neví, že to tam bude. Dobrý, po nic není. Sakra, kluci! Od sebe! Pojď, Filipe, pojď! Matěj! Filipe! Andro, Andro, Andro! Vyšli ho sám! Vyšli flešem do mážho! To mi rok! Andro! Děláš si srandu? Hej, Filipe! Míra! Ten bránu musíme! No, dal si gola nosem, ne? To je nová parádička. No, to je nová parádička, no. Budeš v televizi a v minule. No, kdyby to tak bylo. Pojď, Míša, pojď. Střihneme. Pojď, pojď, pojď. Míro, pojď. Ale už to nebolí, prosím tě. Chlapi, jako ale co to je, toto? Nemám zájem. To možný. Pojďte, pojďte, pojďte. Pojď, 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 pojď. Ty jsi odskočil! Máme rok! Filipe, běžte tam a naběhnou, všichni! Běžte před bránu, musíte jít! Hej! Líbo! A hledej zelenýho! Mami, Víťo, jaký strany se brání? Zadá! Co děláš? Luky! Tak jí vyplivej. Vrať, vrať, vrát! Víťo! Eno! Tady máš volno, proč to dávají do obchodu? Jde dál od tý brány! Zeme si to! Víťo! Nebudí ten míč, a ti rovně k tomu. Obličej celé. Nic tam nemáš už, prosím, proč se staň. To je dlouhý. Víťo, na míče chodíme odzadu. Víťo, odzadu, ne, že budu souvat, to nejde. Dílové, jeden! Zase? Tome, Tome! Pojď! A daleko, pojď, daleko! A jeden možná bude bonus. Dej! Láďo, Láďo, co ti? Hej! Tome, musíš to jenom vyštít! Na místě, na místě, na místě! Hop! Ano, měli bránu! A jde, Marino, se mnou, pojďte! No.
Dalším zápasům se hlásí číslo jedna. No, Matěj! Brno bude hrát zprava, Slovan zleva. A na hřišti číslo dvě nastoupí Bohemian 1905 a Sigma Olomouc. Bohemka bude hrát zprava a Sigma zleva. GG! Tak ale chlapi! No je to možný tohle! Ale jo, toto nejde pouknout pořádně. A já pobíjde! Málo. Taký polechtání. Ano, jsi tam pozdě, víc se nedá dělat. Dostáváš na kopáno. Ty jsi všude pozdě. Nevidím, nevidím.